já bych vám chtěla popřát hodně štěstí do další etapy vašeho života. Přeju vám hodné paní učitelky, nové kamarády a aby se vám té škole líbilo, alespoň tak, jako tady u nás ve školce. Tak co bych popřála budoucím školáčkům? Hodně jedniček, aby si našli nový kamarády a bylo jim tam dobře, jako tady u nás ve školce. Ať se někdy na nás zase přijdou podívat. Milé děti, do další vaší životní etapy vám přeju hodně štěstí, zdraví a úspěchů ve škole.